tam i veřejnost, i tam i zastupitelé, kteří se na nás přišli podívat. A já bych si dovolila na úvod předat slovo panu starostovi, aby i on vás pozdravil, než já vás potom organizačně provedu, jak bude dnešní den vypadat. Dobrý den, vážení přítomní. Šárka řekla mnohé, já vás samozřejmě tady u nás vítám. Scházíme se vlastně po roce, kdy město Prudim prošlo několika složitými údobími. Bezesporu jedním z nich byly volby, a tak jako bývá dobrým zvykem, tak po volbách z pravidla nastupují takové ty nové názory na některé věci, které tady město Prudim od roku 2001 v rámci projektu Zdravé město realizovalo tak, aby odpovědět na otázku, kterou jsme si tady před lety dali, co je třeba dělat, aby se nám ve městě žilo líp. V té horní části, že od roku 2001, kdy realizujeme projekt Zdravé město, my jsme nějaké do 2021 jsme se zaměřovali především na veřejnost, na osvětové kampaně a na to, co bylo vidět ven. A od roku 2006 se začínáme zaměřovat už na tvoření toho systému, který potřebuje zapojení partnerských organizací, ale také především celého městského úřadu. Je to období, kdy začínáme se více zaměřovat právě na nastavování procesů uvnitř městského úřadu a tvoření toho systému. To, co vidíte v tom obdélníčku červeném, to jsou ocenění a certifikáty, ať už je to ze strany Mezinárodní světové organizace, ze Světové soutěže Lifcom Awards, anebo různých ministerstev. To je to, kde prokazujeme, že už nám něco funguje v systému, kdy oni to i nějak ohodnocují. Od roku 2012 se zabýváme vůbec pracováním sebehodnocení podle arbolských závazků a snažíme se už nastavovat ten trend postupně k udržitelnému rozvoji. Víte, že vlastně v roce 2013 jsme se s mnohými z vás setkávali při auditu prvním, který vlastně jsme se pokoušeli získat nejvyšší kategorii a která nám poté byla přidělena. Nebylo to tak, že bychom vlastně v té době ustrnuli, ale je to doba, která nás nastartovala, protože jsme získali spoustu doporučení pro posun směrem k udržitelnému rozvoji a v tomto roce připravujeme sebehodnotící zprávu po třech letech na kategorii A. Tady ta pyramida, jenom krátké připomenutí, tak jak se řeší vlastně problémy, které u nás ve městě získáváme buď prostřednictvím auditu vás, odborníků, externích hodnotitelů, jak na nás nahlížíte a jak je řešíme, ale určitě i problémy, které se takto řeší, jsou problémy vzešlé z desatera projednávání, tedy z komunitního plánování. Máme, tak nemůžeme říkat, že to je zapojeno. V okamžiku, jakmile schválíme v zastupitelstvu plán, strategický plán města, tak vlastně to, co tady bylo řečeno paní vedoucí odboru, se stává automaticky součástí potom našich rozpočtů pro dobu trvání strategického plánu. A starý strategický plán zapletám ukončí 31.12.2015.
v rámci té analýzy zdravotního stavu bylo zjištěno, že ty trendy kopírují i trendy České republiky, prodlužuje se střední délka života, rostou bohužel teda alergie, dispenzerizovaní pacienti v alergologických poradnách, roste nám diabetes, dochází k poklesu úmrtnosti na kardiovaskulární onemocnění, tak tady na Chrudimsku poklesl počet kuřáků mezi mládeží a velice významně. Takže to si myslím, že asi senzace je. Já mám jako hodnotitel na starosti veřejnou správu, takže to je ta oblast, kterou jsem dneska tady hodnotil. Byli velmi dobře připraveni, myslím, že jak pan starosta, tak celý tým to zvládali velice pohodově a hlavně to mají odpracováno. A kdo má odpracováno, ten takovéto hodnocení snadno zvládne. Vás tady z pravidla potkáváme a většinou děláte vlastně takovou šéfovou té skupiny. Takže jak to vidíte, jak to s tou Chrudimí vlastně polepšila se zase trochu, má se ještě kam vůbec lepšit? Chrudimí je to výborné a na otázku, zda se má kam lepšit, ano má, protože to je nikdy nekončící proces. Tady není, jak jsem říkala při svém hodnocení, Chrudim je na velmi vysoké úrovni, je na té absolutní špičce mezi městy, které dělají místní agendu 21, ale na druhou stranu je strašně těžké už prezentovat další pokroky z té vysoké úrovně, ale v Chrudimi se to dnes znovu ukázalo, že se to daří. Chrudimi stále na čele toho pelotonu, ale už se na ní dotahuje další spůsob, Litoměřice. Jak to tedy vypadá? Já už bych řekla, že se nedotahuje, že už se dotáhl, protože pozítří je tato stejný formát obhajoby v Litoměřicích a tam už předhodnotiteli budou Litoměřice obhajovat kategorii A. A nemohu samozřejmě předjímat, ale vzhledem k tomu, že dělali vnitřní audit v 10 oblastech udržitelného rozvoje a celé léto jim experti oponovali ten audit, bloudili po městě, to též, co se dělo v Chrudimi, tak lze říct, že patrně Litoměřice tu kategorii A letos obhájí. To tady velice dobře znáte a vidíte a znáte ty pokroky. Je to pravda, do Chrudimi jezdím nejen já, ale celá řada kolegů velice pravidelně mnoho let, takže tady vidíme samozřejmě mírná zlepšení v každém tom roce. Ono, když už jste v kategorii A, tak se ta zlepšení dělají samozřejmě mnohem složitěji, protože už to pokročilé město, přece jenom to zlepšení na to potřebuje nějaký čas, takže ta meziroční změna nebývá úplně tak znatelná. Ale tady jsme letos viděli, že Chrudim zvládla velice přesvědčivě během krátké doby odprezentovat všech 10 oblastí témat udržitelného rozvoje. A v tomto okamžiku já mám pocit, že všichni tady byli velice příjemně překvapeni, že město zase postoupilo v mnoha věcech, které loni byly připomínkované. Takže teď 11. listopadu bude pracovní skupina celostátní posuzovat výsledky těchto obhajob a v případě, že města dostanou ty kategorie, o které usilují, tak 1. prosince v Praze je konference Národní přehlídka místní agendy 21 zdravých měst a určitě jsou všichni srdečně zváni, protože to bude velice pěkná akce, kde se slavnostně budou předávat také certifikáty jednotlivým úspěšným městům. Litoměřic bylo tady vzpomenuto, že Litoměřice budou vlastně soutěžit o vstup do té elitní skupiny, do té extraligy místní agendy 21. Jak se na to tady v Litoměřicích připravujete a kdy vás to čeká? Na přípravu o vstup do kategorie A jsme neměli moc času. My jsme tu nabídku dostali těsně před Vánoce loňského roku.
A takže ten letošní tři čtvrtě roku byl velmi horečný, nejenom pro vedení města, ale hlavně pro vedoucí odboru, kteří byli garanty jednotlivých skupin na jednotlivá témata. Máme velkou snahu se o to pokusit, myslím si, že máme dobře nastartováno. My jsme si brali dost příkladů a poučení tady s Chrudimi, s kterou máme velmi dobré kamarádské a pracovní kontakty. Pane starosto, dnes probíhala kontrola plnění úkolů místní agendy 21. Chrudim je v kategorii A, sama samotníka. Jak to tedy letos dopadlo? To v tuto chvíli těžko říct, protože ta porota odborníků, která tady dneska byla a hodnotila naše roční snažení, tak ta teprve v průběhu měsíce října se vyjádří. Nicméně z mého pohledu určitě kolegové z úřadu, kteří připravovali tu prezentaci a doklady o tom, co jsme během roku v rámci místní agendy 21, tedy metody kvality, předvedli, tak to z mého pohledu bylo velmi solidní a teď samozřejmě záleží na porotcích, jak celou tu naši roční práci posoudí. Já jsem to dnes přirovnal k skoku do výšky, kdy Valery Brumel skákal s trédlem někdy v 60. letech 223 cm. Když se objevil ten styl flop, kterým v Mexiku bylo dosaženo o 10 cm vyšší výšky a dneska se skáče, nevím, asi téměř 240 cm do výšky, tak jako dostat se na takovouhle vysokou úroveň dobrá, ale potom už překonat tu výšku o centimetr dá hroznou, hroznou práci. Takže my chceme hlavně, aby spokojenost chrudimského občana byla prioritou a jestli to bude Ačko nebo Cčko, je ve své podstatě skoro jedno, akorát, že to přidává to Ačko větší prestiži městu.